Vítejte zpět v Historia Prime. Každá osoba, která na to kouká, to viděla. Vracíš se ke svému autu po dlouhém horkém odpoledni, otevřeš dveře a tam je mastný mléčný film, který se mlží na vnitřní straně čelního skla. Vezmeš hadřík, setřeš to a za 2 týdny je to zpět. Pravděpodobně si myslel, že je to prach, kondenzace nebo nějaký záhadný zbytek z osvěžovače vzduchu visícího na zrcátku. Není to nic z toho. Ten film je tvé palubní desce umírající. To, co se tíráš ze skla, je pomalé chemické krvácení plastifikátorů, vnitřních kondicionačních látek, které udržují tvou palubní desku měkkou a pružnou. Vyparují se z plastu pokaždé, když se kabina ohřeje. Interiér tvého auta se doslova potí a umírá na slunci. A posledních 60 let je produkt, který většina lidí používá k řešení tohoto problému, ve skutečnosti zhoršován. Ne proto, že by byl navržen tak, aby klamal, chemie je na tom zajímavější. Ale abychom pochopili proč, musíme jít mnohem dál než do roku 1962. Musíme se vrátit k lidem, kteří rozuměli ochraně materiálu lépe než kdokoliv dnes. Před syntetickými polymery, před silikonovými spreji a detailingovými dílnami. Lidské přežití záviselo na jedné brutálně jednoduché dovednosti – udržet svůj výstroj naživu. Římský legionář, který putoval pouštěmi severní Afriky, nesl kožené sandály, kožený opasek, kožený pochva a štít s koženým potahem. Pokud se některý z těchto předmětů v poli popraskal, vyschl nebo se rozpadl, nevěl do zásobovací základny. Byl stovky mil od Říma. Popraskaná kůže znamenala odhalenou kůži, ohrožené uchopení. Štít, který se mohl rozbít při prvním nárazu, to mohlo znamenat smrt. Co tedy dělali? Římským vojákům dávali živočišný sádlo. To je vyloučený tuk jako standardní součást výbavy. Ne pro jídlo, ale natření do každého kusu kůže, který nesli. Tuk nejenže dodával povrchu lesklý vzhled, ale také se fyzicky vsákl do porézních vláken a nahrazoval přirozené oleje, které slunce a vítr každý den odstraňovaly. Přejdeme o 18 století dopředu na americkou hranici, kde pionýři překračující velké pláně čelili stejnému problému, jen na jiném rozsahu. Kožená sedla, postroje, plachty na vozech, dokonce i dřevěné paprsky kol, vše vyschlo na neúnavném slunci prérie. Používali pečeť z medvědího tuku, živočišného tuku a vyloučeného sádla z toho stejného důvodu. Skutečná ochrana znamená vyživování materiálu od středu. Princip byl univerzální. Každá kultura, která závisela na přírodních materiálech, to chápala. Není třeba nanášet lesklý nátěr na umírající povrch. Těj krmíte materiál na úrovni struktury. Nahrazujete to, co prostředí odcizí. A zde je důležitý rozdíl, který většina lidí přehlíží. A právě tam začíná moderní zmatek. Kůže a dřevo jsou organické, porovité materiály. Mají buněčnou strukturu, která skutečně absorbuje oleje hluboko do svých vláken. Když naši předkové vtírali sádlo do sedla, tuk fyzicky vstoupil do kůže a obnovil její pružnost zevnitř. Moderní interiéry aut nejsou kůže, jsou to inženýrské syntetické polymery, především PVC, polyvinylchlorid. A fungují na úplně odlišné chemii. Pochopení tohoto rozdílu je klíčem ke všemu, co následuje. PVC ve svém přirozeném stavu je tuhé a křehké. Je to stejný základní materiál používaný v pevných potrubích. Aby bylo měkčí a vhodnější pro palubní desku auta, inženýři do polymeru přidávají chemické kondicionéry nazývané plastifikátory, je obvykle sloučeniny z rodiny ftalátů, jako je DINP nebo DIDP. Tyto plastifikátory sedí mezi tuhými polymerovými řetězci jako molekulární mezery. Dávají palubní desce, dveřním panelům a krytům středové konzoly ten měkký, mírně poddajný pocit při stlačení. Ale problém je ten, že každý materiálový vědec ví, a téměř nikdo majitel auta nikdy nebyl informován, že plastifikátory nejsou trvale vázané na plast. Každé parkování na přímém slunci zvyšuje teplotu kabiny nad 70 stupňů Celsia, což je přes 160 stupňů Fahrenheita. Při takových teplotách molekuly plastifikátorů získávají dostatek energie na to, aby migrovaly z polymerové matrix. Výzkumy ukazují, že migrace plastifikátorů se zhruba zdvojnásobuje s každým zvýšením teploty o 10 stupňů Celsia. I ta mastná mlha na skle je volatilizace plastifikátorů. Molekuly doslova vypařují z palubní desky a kondenzují na chladnějším skle. Během měsíců a let, jak více plastifikátorů uniká, PVC ztrácí svou pružnost. Vybledne, zbarví do křídově šedé a nakonec se stává křehkým, praská a tohle poškození nelze napravit.
Plastifikátory jsou pryč, nelze je vrátit zpět. To je skutečná nemoc. A po 6 desetiletí byla nejpopulárnější léčbou úplně špatná. V roce 1962 vyvinul kalifornský polymerový chemik Joe Polcher mléčnou formuli, která dávala pryži, plastu a vinilu vzhled nového. Do roku 1966 se prodávala v malých lahvičkách pod názvem Try It On, žádná špína, napsané pospátku, v specializovaném autoservisu v Jižní Kalifornii. V roce 1972 koupil podnikatel Alan Repinsky práva na produkt a přejmenoval ho na Armor All. A po následujících 5 desetiletích se stal nejrozpoznatelnějším výrobcem péče o auto v Americe. Ale co vlastně Armor All dělá? Hlavní aktivní složkou je polydimethylsiloxan, PDMS, silikonový polymer v moderních formulacích. Dodává se jako vodní emulze, což je významné zlepšení oproti drsnějším verzím na bázi rozpouštědel, prodávaným v 70. a 80. letech. Ale základní mechanismus se nezměnil. Silikon je povrchová vrstva. Molekula je příliš velká na to, aby pronikla do PVC matrix. Místo toho leží na povrchu, vyplňuje mikroskopické textury a nerovnosti, čímž vytváří hladkou, vysoce odrazivou vrstvu. To je zdroj lesklého, mokrého vzhledu. Po několik dní palubní deska vypadá tmavě, bohatě a bezchybně. Pak se silikonová vrstva začne rozpadat pod vlivem tepla a UV záření. Vrstva se mírně... I lehké částice prachu se přichytávají na lepkavý povrch, když se nátěr nerovnoměrně rozpadá. Původní vybledlý plast prosvítá skrz v skvrnách, které jsou tímto bílým zbytkem zachycené ve strukturovaných drážkách vašeho palubního panelu. To není špína, je to oxidovaný silikonový zbytek. A to je důležité. Silikonová vrstva Armor All poskytuje určitou ochranu proti UV záření. Moderní vodní formule není ničím, co by ničilo palubní desku, na rozdíl od starších solventních verzí z 70. let. Rozšířená víra, že Armor All způsobuje praskání palubního panelu, je z velké části mýtus, který vznikl v dřívější době, kdy chemie tohoto produktu i materiály samotného panelu byly horší. Ale tady je, co silikonová vrstva neumí. Nemůže nahradit plastifikátory, které se z vašeho panelu uvolňují. Sedí na povrchu, který se pomalu odvodňuje zevnitř. A je to kosmetická úprava pro strukturální problém. Tak proč je Armor All na trhu tak dlouho? Pokud je řešení neúplné, není to kvůli žádné konspiraci. Odpověď je ekonomická. Silikonové ochranné prostředky jsou levné na výrobu, okamžitě uspokojivé na použití a vytvářejí viditelný rozdíl před a po, který dobře zachytí fotografie. Produkt přesně plní, co slibuje. Dělá povrchy lesklé. Skutečnost, že lesk a strukturální zdraví jsou dvě naprosto odlišné věci, není na etiketě. To nás přivádí k virálnímu triku, který zachvátil internet. Použití dětského oleje, což je jednoduše minerální olej s lehkou vůní, k obnovení vybledlých interiérů auta. Logika zní přesvědčivě. Minerální olej je lehký produkt na bázi ropy. Na rozdíl od silikonu je to menší molekula. Teorie říká, že se může částečně vstřebat do povrchové vrstvy stárnoucího PVC, namísto toho je, aby jen seděl na povrchu. Čímž dosahuje něčeho blízkého tomu, co naši předkové dělali s kravským lojem na kůži. A kosmeticky to funguje. Tenká vrstva minerálního oleje na vybledlém panelu ho dramaticky stmaví. Zaplní mikrotrhliny a sladí index lomu s polymerem, čímž obnoví hluboký, bohatý vzhled továrního povrchu. Nenechá bílý zbytek, který zanechává silikon. Stojí méně než $5 za láhev v jakékoliv lékárně. Ale předtím, než se chytíte spreje, existují kritické problémy s tímto přístupem, o nichž virální videa nikdy nemluví. Především minerální olej neposkytuje vůbec žádnou UV ochranu. Hrozba životního prostředí pro interiér vašeho vozu je ultrafialové záření pronikající skrze čelní sklo. Produkty na bázi silikonu alespoň nabízejí určitou ochranu proti UV záření, minerální olej však žádnou neposkytuje. Ošetřujete povrch, zatímco ho úplně ponecháváte bez obrany proti tomu samému faktoru, který ho ničí. Druhá věc, olej pro miminka se s vodou nemíchá. Některá videa doporučují poměr 30 až 70% oleje pro miminka k vodě v rozprašovači k vytvoření emulze. To je chemicky zavádějící. Olej a voda nevytvoří stabilní emulzi bez povrchově aktivní látky, emulgačního činidla. Pokud protřepete olej a vodu dohromady, oddělí se během několika minut. Ve skutečnosti tak stříkáte nestabilní směs, která se nanáší nerovnoměrně.
Třetí problém spočívá v tom, že na mnoha moderních interiérech vozidel, zejména na veganských kožených sedadlech a površích potažených polyuretanem, minerální olej nemůže proniknout do husté syntetické tkaniny. Jednoduše na povrchu vytvoří mastný film, který přenáší na oblečení, které přitahuje prach a vytváří efekt zvaný tekutý brusný papír od drsných prachových částic uvězněných v olejové vrstvě. Čtvrtý problém je, že i na přijímajících PVC površích minerální olej interaguje s polymerem odlišně než s živočišnými tuky z kůží. PVC je syntetický polymer s relativně hustou molekulární strukturou. Ačkoliv může dojít k jistému změkčení povrchu, nejde o hlubokou strukturální obnovu, která nastává, když tuk pronikne do organických vláken kůže. Analogie mezi starověkou péčí o kůži a moderním ošetřením plastů je inspirující, ale chemicky jde o zjednodušení. Ať už používáte olej pro miminka, Armor All nebo profesionální ochranný přípravek, 3 univerzální chyby vám zhatí výsledky. Chyba první. Nanášení produktu na špinavý povrch. Palubní deska může vypadat jen jako prachová, ale uvnitř její mikrostruktury jsou vrstvy starého oxidovaného zbytkového silikonu, olejů z vašich rukou a jemného prachu a špíny. Pokud na to nanesete jakýkoliv kondicionér, neřešíte plast, ale trvale uzavřete nečistoty do povrchu. Vždy nejdříve vyčistěte vlhkým mikrovláknovým hadříkem nebo speciálním čistícím prostředkem na interiér auta s neutrálním pH. Chyba druhá. Používání příliš velkého množství produktu. Ať už jde o olej nebo ochranný přípravek, přebytek, který povrch nedokáže vstřebat, zůstane na povrchu, oxiduje, přitahuje prach a vytváří onu mlhu, kterou se snažíte odstranit. Naneste 2 až 3 spreje na hadřík, nikdy přímo na palubní desku a roztírejte je pomalými, rovnoměrnými tahy. Méně je vždy více. Chyba třetí. Equating lesk s zdravím. To je nejhlubší past, do které jsme byli všichni uvězněni. Mnoho lidí věří, že lesklá, či mokrá vzhled palubní desky znamená dobře udržovaný povrch. Není tomu tak. Správně udržovaný polymerový povrch má hluboký matný a bohatý vzhled, který je podobný výrobnímu povrchu, tedy tomu, jak byl vůz dokončen při výrobě. Pokud je povrch příliš lesklý, obvykle to znamená, že je na něm silná vrstva něčeho, co tam nemá být. Pokud Armor All nabízí UV ochranu, ale pouze na povrchu, a olej pro miminka stmavuje vzhled, ale ponechává plast bezbranný vůči slunci, jaká je skutečná odpověď? Profesionální detailisté se již před lety shodli na řešení. Vodou ředitelné syntetické ochranné přípravky s integrovanými UV absorbéry. Nejznámějším příkladem je 303 Aerospace Protectant, původně navržený pro letectví a námořní použití, kde je UV záření extrémní a selhání materiálu nepřijatelné. Produkty jako 3M3 jsou formulovány tak, že aby se vážily s polymerem na molekulární úrovni a zároveň obsahovaly složky, které blokují UV záření tím, že je pohlcují a odrážejí. Neobsahují silikon ani ropné oleje. Po zaschnutí mají čistý matný vzhled, který odpuzuje prach spíše než přitahuje. Podle výrobce 303 Aerospace Protectant blokuje až 98% UV záření při správném použití a opětovném nanesení každých 30 až 45 dní. Je to dokonalé řešení? Ne. Stojí 3x až 4x více než Armor All. Vyžaduje pravidelnou aplikaci a stále nedokáže zvrátit migraci plastizačních látek, která již proběhla. Jakmile tyto vnitřní kondicionéry opustí polymer, žádný vrchní produkt je nemůže nahradit. Přesto představuje nejbližší moderní ekvivalent toho, co naši předkové chápali intuitivně – chránit zevnitř a zároveň chránit před živly. Hluboké vyživení a ochrana proti prostředí současně. Existuje práh, za kterým žádný spotřebitelský produkt, ať už je to olej pro miminka, 3M3 nebo cokoliv jiného, co si můžete koupit v obchodě, nezachrání váš palubní panel. Pokud PVC již ztratilo kritické procento svých plastizačních látek, je strukturálně narušené. Povrch již není ztracený, není vybledlý, ale je fyzicky degradovaný na molekulární úrovni. Znaky, že jste překročili tento práh, jsou hluboké praskliny kopírující vzor struktury, části palubní desky, které jsou skutečně tvrdé a pevné, spíše než mírně pružné, nebo kusy, které jsou viditelně zdeformované či odchlípené od svých upevňovacích bodů. V této fázi jsou jedinými skutečnými možnostmi profesionální obnova palubní desky, která zahrnuje speciální nátěry a barvy aplikované za kontrolovaných podmínek nebo výměna. Žádné množství oleje,
i silikonu nebo ochranného přípravku nemůže zvrátit molekulární degradaci polymeru. Předstírat opak by bylo nečestné a to zde neděláme. Nejlepší strategií je prevence, pravidelné čištění, UV ochranné ošetření každý měsíc a pokud je to možné, používání sluneční clony na čelní sklo při parkování na přímém slunci. $5 sluneční clona ve vašem kufru je paradoxně nejúčinnější ochranou palubní desky, kterou vlastníte. Závěr. Co si tedy skutečně odnášíme z boje mezi $5 lahvičkou oleje pro miminka a 60letým automobilovým impériem? Přežití z minulosti mělo správnou filozofii. Skutečná ochrana přichází zevnitř, ne z povrchové vrstvy. Nepoužívají pouze povrchové nátěry, ale pracují s organickými materiály, které reagují na hluboké vyživení způsoby, jež syntetické polymery jednoduše neumí. Můžeme ctít jejich moudrost, aniž bychom předstírali, že chemie je stejná a moderní řešení vyžaduje něco, co náš přístup přesahuje. Předkové nikdy nepotřebovali ochranu před neviditelnou hrozbou. UV záření, na rozdíl od toho, jak dobře jste namazali palubní desku, nepečlivě jejím použitím zničíte. Skutečná lekce, ta, která přesahuje péči o auto, je tato. Nespřaďte lesklý povrch s opravdovým zdravím. Nejhezčí vnější vzhled znamená nic, pokud je struktura uvnitř hladová. Nejlepší ochrana kombinuje důkladnou údržbu s obranou proti hrozbám, které nevidíte. Pečujte o to, na čem vám záleží. O své nástroje, své vozidlo, své tělo. Ne s rychlými opravami a povrchním leskem, ale s upřímným hodnocením, skutečnou výživou a důslednou ochranou proti neviditelným silám, které časem vše opotřebovávají. Děkuji, že jste se ke mně připojili na této cestě. Pokud vás tento pohled změnil, odebírejte Historia Prime a zanechte komentář níže. Jaká je největší chyba údržby, kterou jste kdy udělali na svém autě? Co skutečně používáte na své palubní desce? Do příště se dívejte pod povrch. Největší lekce pro naši budoucnost se vždy skrývají v minulosti. 1962 až 1966, živočišní tuhání PVCDINP, lomítko DI, DP plastifikátory 70 stupňů Celsia rovná se 160 stupňů Fahrenheita dvakrát každých, plus 10 stupňů Celsia odpařování plastifikátorů 1972 PDMS. Minerální olej pod $5, olej plus voda není rovno emulze. Chyba 1. Chyba 2. 2 až 3 spreje 303 ochranný prostředek, 98% UV, 30 až 45 dní.